Zdárek párek diváku, dneska tu máme třetí díl z Androidovek. Hudba. Dneska jsem si připravil hru Stack. Řadí se do arkádových her a má 10 milionů stažení. Stack je od Ketchappu. Studio Ketchapp vytvořilo například známou hru Jelly Jump. A teď si vysvětlíme princip hry. Musíte nahromadit bloky tak vysoko, jak to jen dokážete. Tím, že kliknete, položíte blok. Čím přesněji položíte blok na ten předchozí, tím déle přežijete. Stack má jednoduchou, ale zároveň krásnou grafiku. Když třikrát za sebou položíte bloky přímo na sebe, dostanete za to smaragd. Za 200 smaragdů si potom můžete koupit dárek, ze kterého dostanete nové barvy bloků. Je tu 30 typů barev bloků. Stack se hodí, když máte chvilku času. Škoda je, že po chvilce přestane bavit. Tak tohle je konec dnešního dílu. Čau čau!